Dobrý páteční večer, vážení přátelé. Zdravím vás ze studia Beta. Dnešním hostem je po nějakém čase opět pan docent Martin Konvička. A já ho teďka volám, zdali se dobře slyšíme. Já vás slyším dobře, dobrý večer všem. Nevím, jak slyšíte vy mě tedy. Já vás slyším taky dobře, takže vám přeju taky dobrý večer, stejně jako všem našim posluchačům. Pane docente, máme po krajských volbách a volbách do třetiny Senátu. Krajské volby dopadly tak, jako se očekávalo. Ovšem, co se neočekávalo, bylo to, co se potom stalo s tím vítězem voleb, tedy s hnutím ANO. Jak to vidíte, ty volby vy? Pak se vrátíme k senátním volbám, ale teď by mě zajímal váš názor na ty krajské volby. No tam byla celá spousta zajímavých věcí, kterých si nepokládám se za nějak brilantního politologa, ale myslím, že jsem si všiml i některých věcí, které se příliš v médiích, ani v těch našich médiích alternativních, nereflektovaly. Když bych začal od takového nějakého konce, tak prakticky všichni říkali, že jsou vlastně vítězové voleb. Jo, to byly volby bez poražených. Ono je samozřejmě, že šéf strany nemůže tak dost dobře říct, tohle jsme prohráli nebo něco podobného, takže každý si trošičku musí fandit, když chce dělat politiku. Ale podívejme se na to stejně, když se mě ptáte, tak já pokládám za jednoznačného vítěze voleb Piráty, kteří si obrovským způsobem pomohli i proti těm procentům, které mají ve sněmovně, a to už nemluvím vůbec o minulých krajských volbách, když byly ještě nevýznamní. A vidím tam, pozor, tři poražené. U jednoho se to dalo čekat, Trikolora, můžeme si o tom potom pohovořit, ale myslím, že ani to nemá cenu. A další dva poražení, a teď možná některé posluchače překvapím, bylo SPD Okamurovo a premiérovo ANO. A je jasné, že už slyším ty hlasy, že přece mají stejně mandátu jako posledně, případně v případě SPD mají více mandátu než posledně. To je samozřejmě pravda, ale důležité je, že si jaksi ztratili proti volbám krajským, teda pardon, proti volbám sněmovním v těch procentech celkových. A zase já vím, že to je jiná liga, je mi to naprosto jasné. Ale prostě když má strana nějaké své voliče a svůj lidi, jejich zájmy sleduje, tak by se až tak velká ztráta neměla, měla by je znepokojit, ty šéfy těch stran, že ano. A tady si pohoršilo proti sněmovním volbám dost výrazně, jak ANO, tak SPD. Uvědomme si, že mělo nějakých 6 něco procent, zatímco ve sněmovních skoro 12. Ano. A což samozřejmě není, abych nadával tady na ně nebo tak, ale prostě to je fakt, který je třeba nějak s ním pracovat. A teď se podívejme, proč se to asi tak stalo. Teď o tom by mohla být spousta věcí, mohli bychom si dlouho povídat tady, ale v zásadě se stalo to, nejjednodušším způsobem řečeno, že část jaksi voličů SPD a ANO k volbám nepřišla. A naopak přišli voliči Pirátů a podobně. A ono v tom nebude nic jiného, ta účast byla výrazně menší než už třeba než v posledních krajských volbách. A teď se ptejme, proč to bylo. A tady mám takovou možná trošku neortodoxní hypotézu o tom. A ono, všichni samozřejmě současně sledujeme to, co nejvíce hýbe jaksi životem v téhle společnosti, a to je pandemie covidu. Že? Protože co si budeme povídat, ono bylo zajímavé sledovat ty volební billboardy, jo? Takhle po republice člověk jezdil a viděl všude, postavíme dálnice a zvýšíme platy a pomůžeme důchodcům, všechny tyhle jako optimistické řeči, že? A bylo jasně, že žádná strana neslibuje, že něco udělá špatně, každá slibuje, že udělá nebo udělala něco dobře. Ale člověk si až říkal, že to je jako trošičku jako z jiného světa, jo? Protože novinami, televizí, veřejnýma debatama, soukromýma debatama teď opravdu nějaké dálnice nehybou, jo? Víme, proč to tak je. Ta volební kampaň se samozřejmě dělá dopředu, ty věci se musí natisknout, vymyslet, vyrobit, jo. Ale to je zásadní, to je podle mě naprosto zásadní, protože tady jsme viděli během toho září, v podstatě během toho měsíce, kdy ta volební kampaň běžela a kdy visely všude ty billboardy, tak jsme viděli co? Viděli jsme v podstatě obrovský vzrůst počtu nakažených a v zásadě i obrovský vzrůst denních nebo týdenních počtů mrtvých. Prostě míříme ze situace, která byla, řekněme,
napjatá, ale dalo se to, když bych to tak nějak řekl, to bylo řekněme ten konec srpna, tak míříme do Bergama se vším všudy. A to se dělo během té volební kampaně. A my samozřejmě dobře víme, že Babišova vláda se snažila jakákoliv nepopulární opatření, cokoliv, co bylo třeba dělat nebo co mohli dělat, proti tomu odložit na dobu po volbách nebo těsně před volbama. Pak jsme viděli, že o instalaci ministra Primuly a podobně těsně před volbama. Zkrátka a dobře, nechat to táhnout, to tvářit se optimisticky, jak nejdýl to půjde, tvářit se, že jde tady hlavně o ty dálnice. No jo, ale pane redaktore, voliči Babišovi mu to spočetli a spočetli mu to. A protože uvědomme si, že značná část Babišových voličů jsou starší lidé a taky pozor státní zaměstnanci, těch je tam opravdu hodně, tak ti to tomu Babišovi spočetli tím, že jednoduše k volbám nešli, případně možná volili strany demokratického bloku, Piráty a podobně, já samozřejmě nevím, jak to je. No a co se týče SPD, tak tam se stalo naprosto totéž, protože zatímco celou tu dobu, kdy se tady jeli takové ty v zásadě bizarní spory, roušky ano, roušky ne, a Babiš nás chce zavřít, Primula nás chce zavřít a očkování ano, ne, demonstrace proti, teď už nevím proti čemu, jo, na Palachovně, na tom náměstí v Praze, že jo. Zatímco se tady všechny tyhle ty věci děly, tak SPD se držela obdivuhodně zpátky. Řekněme, nebyla ani pro jednu, ani pro druhou stranu a chovala se, řekněme, důstojně. A na rozdíl od Trikolory, která se chovala naprosto strapně a v podstatě na pár facek. A úplně poslední týden, v té poslední předvolební debatě, nám přímo předseda SPD Okamura předvedl v podstatě naprosto třetí řadé trapné chřipečkářství, konjunkturalismus, hloupý populismus toho nejstrašnějšího formátu. A například moje rodina na to zareagovala tak, že jsme ho také potrestali a té SPD jsme to nešli hodit. A jsem přesvědčen a vím ze svého okolí, že takových nás tady bylo mnoho, a to je, prosím pěkně, těch chybějících 6%. Tak faktem je, pane docente, že zatímco chodí do parlamentních voleb, které naši voliči a občané a lidé považují za důležité, tak tradičně ke krajským volbám chodí nejmenší počet voličů, vyjma Senát, k tomu se ale dostaneme později, jak do komunálních voleb, tak do parlamentních voleb je mnohem vyšší účast. U komunálních je to celkem logické, tam lidi volejí toho, koho znají celý život ve svém městě. Ano, souseda, že jo? Když to tak přesně řekne. Tak. A co se týče parlamentních voleb, tak tam ty lidi si uvědomují odpovědnost, kterou těm politikům dávají tím, že to tam hodějí. Když to krajské volby jsou pro naše lidi, naše občany, hrozně vzdálené. Uvědomte si Středočeský kraj, třeba příklad uvedu. To je naprostej nesmyslnost Středočeského kraje, protože jak můžou volit lidi tady od Berouna někoho, kdo tamhle žije a znají ho lidi u Příbrami nebo u Benešova. To máte naprostou pravdu, že jo? To se ale dostáváme do trošku jiné roviny té debaty. Ne, to je stejná debata. Já nejsem jediný, kdo je v podstatě odpůrcem nebo skeptikem vůči tomu krajskému uspořádání. Já taky. Myslím, že nás tady mezi posluchači bude spousta. Dobře víme, že nám ty kraje v podstatě nadiktovala Evropská unie. Ano. A že je to takový podivný mechanismus jednak na rozdělování peněz, jednak na rozdělování dotací. Jo? Prostě hlavní funkce kraje je, že se tam čorujou dotace, ano. Když to takhle řeknu. A ale nemuselo by to tak být. Jo? Už ty kraje máme, mohli bychom je, řekněme, něčím naplnit, nějakým politickým životem. Ale ta druhá věc, kterou jste se dotkl, ten Středočeský kraj, ten je skutečně bizarní. Oni ho, je to prstenec kolem Prahy, pro lidi třeba z Moravy, kteří to neznají z mapy, jo, říkám, prstenec okresu kolem Prahy v zásadě a sídlo, že jo, je v Praze, na Smíchově. Ano, ano, na Smíchově. A je to velmi nešťastné, já vím ze svých pokusů o politiku taky, že
středočeský kraj nemají rádi ani ti, kdo tam kandidují, nebo neradi tam kandidují, protože dělat tam jakoukoliv kampaň je neskutečně otravné a únavné. Abych vysvětlil, představte si, že musíte kvůli jakékoliv prostě věci několikrát třeba denně během té kampaně projet nebo objet Prahu, že jo? Což je naprosto samozřejmě šílená představa pro každého řidiče, ať je ze středních Čech nebo ne. A tady by samozřejmě bylo logické a rozumné udělat ty kraje třeba dva, jo? Praha, sever, Praha, jih, nebo východ, západ, nebo tak. Z některého z těch větších okresních měst udělat to ne krajské, ale to sídelní toho kraje, takže bychom měli třeba, já nevím, kraj Kutnohorský a kraj Příbramský, jo? Jako když to takhle řeknu, a dávalo by to mnohem větší smysl. Jo? To, co je to teď, to je šílenost. A taky tam vyhrála nejbizarnější ze všech kandidujících stran, že jo? Takový ti, jak oni si říkají, starostové. Ano, nezávislí. A nezávislí, kteří nejsou ani starostové, ani nezávislí. Ano, jsou ano. To eurohujeři v podstatě. Já jim říkám stanaři. No, je to vyloženě taková ta strana, která se tváří, že vzešla z těch starostů, že ano, ale kteří jsou právě ti odborníci na to čerpání těch dotací a lezení do zadku Evropské unie, nic jiného, tahle ta pseudostrana nedělá. No ale každopádně to, že ke krajským volbám lidé moc nechodí, je pravdou, ale k těmhle přišlo ještě méně lidí a vzhledem tomu, jak to dopadlo, tak člověk nemusí být žádný politologický genius, aby mu bylo jasné, že nepřišla část voličů Babiše a nepřišla část voličů SPD. A kteří teda chodí méně, ale prostě posledně toho Babiše volili do těch krajů. Jo? A proč? No tak asi kvůli chybám, které ty dvě strany nebo jejich lídři udělali. U Babiše je to naprosto jasné. Ten v podstatě, aby nebyl nepopulární před těmi volbami, tak, co si budeme povídat, si tady nechal rozjet tu pandemii tak, že jsme jedni z nejhorších v Evropě. Což je hrozná škoda a ostuda, jo? Protože ono, milí přátelé, když se něco člověku nepovede, já nevím, když někdo neumí běhat, jo? Nebo prostě neumí investovat na burze, nebo já nevím co, tak s tím se dá žít. Jo? Prostě spousta lidí neumí běhat nebo hraje blbě fotbal. Že jo? Ale když něco hrajete perfektně a pak to pokazíte, což udělala Česká republika nebo třeba Izrael, tak to je horší pocit, že jo? To, co si budeme povídat. Když prostě výborný fotbalista se netrefí do balónu, je to horší, než když se do něho netrefíte nikdy. Jo? A takhle jsme tady vlastně dopadli jako slušný fotbalista, který se netrefil do balónu před těmi krajskými volbami. A to je Babišova práce. A u té SPD, tam to pokládám za opravdu smutné. A chápu, proč to, nebo co se tomu Okamurovi stalo. Lidsky to chápu, protože samozřejmě musel vidět ty naprosto šílené, radikalizující se, řekněme, antirouškařské, nebo prostě popíračské, nebo skeptické, rozumíme si, co chci říct, prostě to není proti epidemii, promořovací postoje. Naprosto šílené promořovací postoje takových, řekněme, svých podporovačů nebo pseudopodporovačů, jako je, a proč to teď nejmenoval, já nevím, Josef Provazník, Eva Hrindová, Ladislav Jakl, to znamená, to nejsou malé ryby, akorát všem těm Václav Klaus starší, jo, to nejsou vůbec malé ryby, akorát prostě těm lidem definitivně hráblo, takhle bych to viděl. Ten Okamura nebo lidé z jeho okolí to museli vidět a šli asi těmhletěm hlasům na ruku. Což je ale velmi, velmi, velmi špatně, protože samozřejmě mezi jejich podpůrci byli i ti druzí lidé, za prvé, a za druhé ty hlasy promořovačské z vlastenecké scény jsou natolik iracionální a prapodivné, že já, který opravdu nesnáším konspirační teorie, se začínám přiklánět k názoru, že to někdo nějakým způsobem rozvířuje, nebo že to prostě do těch vlasteneckých kruhů zasel, nebo alespoň podporoval. A vysvětlím vám, proč si tuhle tu skoro bizarní věc myslím, protože v tu samou dobu, to znamená v těch týdnech před volbama, se banů, zákazů na sociálních sítích a na Facebookích a podobně dostávalo těm, řekněme, racionálnějším hlasům z vlastenecké fronty. Ti lidé prostě byli zmizeni dočasně. Nebudu mluvit jenom o sobě, já už jsem zmizen dávno, ale mám na mysli lidi jako Ivan Hrbek,
jako Eva Svobodová, a teď bych musel tahat z paměti, jo? Nepsal jsem si poznámky, ale jestliže se na sociálních sítích, které jsou kontrolovány vnitrem, pozor na to, jestliže se na sociálních sítích naprosto volně jak si potulovali, vyskytovali, vyšilovali promořovačské celebritky typu, a teď nebudu jmenovat nikoho, ale všichni víme, a naopak lidi jako Ivan Hrbek, z nich byli dočasně zmizeni, byli umlčováni, tak tady něco hodně smrdí. A tím bych tedy znovu zaapeloval na posluchače. Milí přátelé, ta představa, že na vás někdo dělá podvod, jo, a že to je všechno prostě, já nevím, nějaká Primulova diktatura a podobně, klidně si to myslete, ale tím, že si to myslíte, pomáháte Pirátům a spol. Nikomu jinému. Tak já bych vysvětlil změnu postoje Okamury, protože jsme o tom včera hovořili v pořadu, když tady byl. A škoda, že jsem neposlouchal. To tak samozřejmě, že Okamura si vytáhl veškeré materiály. Já vám řeknu, pane docente, příklad. V roce 2009-10 tady byla tady masírovaná veřejnost, že nám tady hrozí prasečí chřipka. Nakoupilo se za miliony, za stovky milionů se nakoupilo asi 1 200 000 sér proti prašecí prasečí chřipce. V té době byl svaz pacientů se tehdejšího epidemiologa, který nebyl vůbec známý, ptali, zdali by se neměli zavést plošně roušky, aby se zabránilo eventuálnímu rozšíření prasečího moru, tak jako to bylo před 100 lety, tehdy ještě necelý, v roce 1918-19. Tehdejší epidemiolog řekl, že roušky v žádném případě nikoliv, protože roušky jsou v podstatě, řekl bych, kontraproduktivní, protože se na nich ulpívají bacily, které člověk a viry, které vydechuje, a zase si je vdechujou. To znamená, že během půl hodiny, hodiny, když to musí ty lidi mít, ty roušky jsou navlhlé a působí špatně. Takže ty roušky nedoporučuji. Ten epidemiolog se jmenoval Primula, já ten příběh samozřejmě tak, znám. Ten epidemiolog se jmenoval já Primula. Já ten příběh samozřejmě znám dobře, ale podívejte, buďme rádi, že nebylo potřeba ty vakcíny tehdy použít, že to prostě byla falešná panika nebo ano. Předčasný poplach. To buďme rádi. Proč tehdy povídal o rouškách, co povídal, opravdu těžko říct, teď jako čistě mezi náma, já tu hadru taky nemám rád, když ji musím mít, jo? Proto se snažím nechodit tam, kde ji musím mít, jo? To je ale čistě soukromá věc. Tak jsme na tom podobně, já taky. Tam, kde ji mám, tam ji mám, jo? Rozumím, ano, já taky. Ale poslouchejte. Ona se situace mění, jo? Já nevím, jak se šířila tam ta prasečí chřipka, nebo co to bylo, už to dávno a tehdy jsem měl zjevně jiné starosti, ale jistě, nebo představa, že by velké národy, jako Čína, Japonsko, Tchajvan, které s těmahle věcma mají zkušenosti, jo? K tím tam ty sarsy a prasečí chřipky a ptačí chřipky řádí každou chvíli, hol jsou to tropické země a podobně. A představa, že by tihle cti mimochodem lidi, kteří mají v průměru o 10 bodů vyšší IQ než my, což se taky dneska v politice ukazuje, jo? Tak představa, že by tihle lidi byli na hlavu padli a dělali to z nějakého masochismu, je prostě podivná. Jo? Současně ale, přiznejme si, celá ta debata rouška ano, rouška ne, je tak trošku falešná vlajka. Je to debata šejdrem. A to proto, nebo říkám to proto, že se pod tady tou hysterií tak trošku na obou stranách zakrývají mnohem důležitější věci, nebo ne mnohem důležitější, ale srovnatelně důležité, jako je například hygiena rukou. Jo? Dezinfekce stolů, dezinfekce veřejných prostor a tyhle ty věci, které jsou méně kontroverzní, jo? Prostě ano, smrděli by vám ruce od lihu, ale to je lepší, než když vám smrdí třeba od potu, nebo nevím, od čeho, od hnoje. Jo? A všimněte si, že o tom se skoro nemluví a to se fláká. A zrovna před pár minutama jsem zaznamenal, že v mých jaksi adoptovaných českých Budějovicích nám vybuchla žloutenka. Jo? Teď, v těchto dnech.
A tak se chytám za hlavu jako mnoho čtenářů a posluchačů, protože uvědomte si to, jo. Máme tady situaci, kdybychom měli být extrémně úzkostliví na dezinfekci prostě rukou, povrchu a podobně. Ano. A vypukne nám nemoc špinavých rukou. Ano. Jo? Takže pak se nesmíme divit ničemu. Nesmíme se divit ani tomu, že se ten COVID či SARS nebo co to chová tak agresivně. Protože pokud kašleme i na věci, na které většinou nekašleme, jo? Většina lidí si občas ruce myje, pokud se nemýlím, jo? Aspoň po použití záchodu a před jídlem a tak dále. Jo? A pokud kašleme i na tyhle záležitosti, tak se fakt nesmíme ničemu divit. Jo? Ale vím, co Primula tam říkal, nevím, co zatím bylo, ale tady bych opravdu věřil těm Číňanům, Tajvancům, Vietnamcům a podobně, protože ti s tím mají mnohem více zkušeností. A otázka, jestli to nebyl ten samý důvod, jako to, když WHO nechtělo roušky. Pamatujete si na začátku pandemie, jo? Ano, ano. Pak se to zdůvodňovalo tím, že si uvědomovali, že jich je nedostatek a že chtěli chránit hlavně ty profesionály, jo? Jako, ale byla to samozřejmě pitomost, všichni víme, že ten nedostatek se dal poměrně rychle napravit. Ale prostě přejdeme to. Jisté je tedy, že vítězi voleb jsou momentálně Piráti a Demblok. A tam vidím zase velký špatný, jak říká jeden youtuber pubertální. A vysvětlím proč. Především tomu Dembloku se opravdu podařila strategie rozesírat. Rozesírat pandemická opatření, rozesírat hygienická opatření, rozesírat prostě všechno. A teď mám na mysli vyjádření takových prostě postaviček, jako je Petr Fiala a Němcová a Dominik Ferry a nevím kdo všechno teďkom, jejich vyjadřování a jejich vystupování z jara a léta. Protože si jistě všichni pamatujete, jak prostě řvali otevřete hranice a neomezujte nás a tohle a onodle a vonodle a vonodle. A řvali v podstatě tak úspěšně, až se jim podařilo tu situaci epidemiologickou a, já bych tak řekl, kulturní v téhle zemi rozesrat. A až se to Babišovi vymklo z rukou, že jo? A oni navíc dostali ty hlasy od těch lidí, protože najednou přestali s tím, jo? A v září už byli najednou opatrní, už to byli takový jako seriózní a státotvorní a ti lidi jim to uvěřili. No, těžko říct, co na to jakoby říct, jenom možná to, že část voličů je opravdu tak hloupá, že a současně ti politici toho demokratického bloku, nebo jak si říkají, jsou tak neuvěřitelně cyničtí. Protože v podstatě kazili to vládě ty poměry a pak z toho vládu obvinili. Že jo? A je to tak neuvěřitelný cynismus a takové pohrdání zdravým životem, životy a bezpečím a nevím čím vším občanů, že správná jaksi reakce voličů by byla nejen jim to tam nehodit do té urny, ale naházet tyhle šílence někam do Vltavy, případně do hlubinných dolů, jo? Protože poslouchejte dobře, oni v podstatě tihle Fialové a tady ta banda v zásadě v zájmu oslabení Babiše tady pomohli k rozjezdu epidemie. A teď něco řeknu, co vás možná překvapí, ale docela na tom trvám. Tohle je metoda, která jde za hranice toho, co si dovolovali takoví prostě jaksi obecní bídáci a zločinci, jako Stalin, Mao, Adolf Hitler. Protože pozor, jo? Tohle to byli zločinci, ti, které jsem teď jmenoval, nebylo na těch gentlemanech samozřejmě nic sympatického, ale je známo, že Hitler měl strach z chemických a biologických zbraní a nikdy je nepoužil a opravdu se snažili i v těch šílených továrnách na smrt, jo? I při tom šílenství, co dělali, tak se snažili o nějakou základní hygienu, jo? Hlídali věci jako tyfus a podobně. Já vím, že to zní strašně, jo, tohleto. Ale proč to dělali? Nebo, samozřejmě to není obhajoba lidí, jako jsou Hitler, jo, pro boha. Ale měli prostě aspoň jednu hranici. A ta hranice byly věci, které mohou... To nebyla morální hranice, to byla racionální hranice. Věci, které mohou zasáhnout i je, jestli mi rozumíte. Ne, prostě moc dobře věděl, že kdyby se někde v záteckých táborech a podobně rozjeli na každé choroby, oni sám rozjeli moc krát, jo? To není jako, že by se nerozjeli, ale i tihle prostě super grázli věděli,
že když se takováhle věc rozjede, tak zasáhne i moje lidi, i moje rodiny. Jo? To samé s těmi chemickými zbraněmi. On Hitler velice dobře věděl, že pokud by je použil, a Churchill mu to dal jasně najevo, že by okamžitě byla odveta. Stejná. Jo? A takže velice dobře věděl, že tohle prostě ne. Jo? Tohle nechtěl. A zkrátka věci, které mohou zasáhnout i mě nebo i moje lidi, tak toho se báli i takoví gauneři jako Stalin nebo nacističtí pohlaváři. A tohohle se nebál Demblok. Jo? Takže ti lidi jsou morálně prostě úplně, nebo spíš lidsky, jo? Nebo já mu nechci říkat morálka, ale prostě jsou to ještě větší imbecilové, než bychom čekali, tak nějak bych jako se o nich vyjádřil. No a piráti, to je záležitost otazná, protože oni jsou nebezpečná strana, že jo? Z mnoha a mnoha důvodů. Zejména proto, že neříkají nahlas, co si myslí, jo? Protože oni jsou třeba zastánci migrace nebo imigrace, ale na billboardu to nemají, že jo? Vítáme kluky z Lesbosu nebo tak. Mm-hmm. A jsou to prostě křiváci. Tohle bych o nich asi tak řekl. Ale současně oni pořád vykládají, že oni mají nějaký plán, jak ty pandemické věci a jak to vyřešit. Vlastně nevím o nikom, kdo by ty jejich plány četl, takže si taky klidně můžeme myslet, že to jsou jenom tak, že to je takový bluf, jo, jako byl prezident Beneš plán po Mnichovu, jo, prostě žádný plán tady ve skutečnosti není. Ale část populace jim to prostě baští a část populace jim to baští zejména proto, a tady třikrát podtrhnout, že oni pracují. Jo, můžeme si o nich myslet, nemusíme si o nich myslet nic dobrého, ale musíme uznat, že prakticky v každém městě v republice mají nějaké pirátské centrum nebo pirátskou klubovnu, že kamkoliv přijdete do kavárny, takové té třídy kavárenské, abych tak řekl, tak je tam hromada pirátských listů, nějakých těch novin, co vydávají, nebo kýho čerpe, já to do ruky nebral, jo? Že prostě jsou vidět a že se o své lidi, o své voliče nebo o svou skupinu voličskou nějakým způsobem zasazují. Že, možná jenom opticky, možná jenom vizuálně, ale ten vizuál je hrozně důležitý. A pokud se tohle nenaučí už zmiňovaná SPD, tak to s ní bude blbý. Jo? Prostě ti příznivci Pirátů z Kolína, z Budějovic, z Lidku Místku, se mají kde sejít, přečíst si tam řekněme stranický tisk, pohlídají si tam mladé pirátky navzájem piráťata, jo, funguje jim to. A to je to, co by politická strana měla dělat jaksi v tom mezivolebním období. A je to pravděpodobně mnohem důležitější než billboardy a videoklipy. Protože co si budem povídat, tohle je každý den vidět. A pak když ta pirátská volička ví, že má to pirátské centrum, kde se můžou malá piráťata spolu hrát a Tak to těm pirátům hodí, že jo. Takže to je taková záležitost. A teď nás teda čeká, já vím, že tam míří vaše další otázka, nebo teď nás čekají krajské vlády z takových těch koalic antibabiš, že jo. A to se zeptám já vás, protože neznám ty nejnovější čísla, už se ví, v kolika krajích bude vládnout antibabiš? Vyhrálo ano v 10 ve 13 krajích, ale budou mít jenom 3 hejtmany v těch 10 krajích. V těch 10 krajích, takhle, oni, pardon, vyhráli v 10 krajích. 3 kraje prohráli, tam se dostali to. V 10 krajích a jenom 3 hejtmany, to má v 7 krajích se udělala antibabišovská koalice. Ale já bych, pane docente, se chtěl ještě vrátit k tomu předešlému. Máte naprostou pravdu. Oni totiž ti piráti si uvědomují, protože jsou to mladí lidé, co ty mladé táhne. Já jsem třeba dostal mail, protože já jsem tady hovořil o tom, že si ti lidé, kteří volí Piráty, neuvědomují přesně to, co jste říkal, že volí migraci, protože jsou tvrdě promigrační a nevědí ti jejich voliči, že musí, protože předseda evropských Pirátů, jméno si nepamatuju, sídlí v Bruselu a je to muslim. Na Chometán, no jasně. A světový šéf Pirátů, který sídlí na Manhattanu, je taky muslim. Tak a oni dostávají šílené peníze od těchto lidí, aby tohle všechno mohli dělat. To nedostává žádná jiná strana. Je tady další aspekt.
jsou neustále v zločinecké protinárodní České televizi. Ano, to je jednoznačně pravda. Jsou tlačení dopředu médií, že ano. To je všechno pravda a je to naprosto šílené. A ještě vám řeknu... se tím, nebo někdo by se tím měl pořádně zabývat, rozklíčovat to, jo, protože ten jejich úspěch je pro mě je bizarní. Vím, že je zatím práce, samozřejmě je zatím ta mediální podpora, ale z největší pravděpodobnosti tam skutečně bude i nějaký ten jakoby sociálně třídní aspekt. Tak, jo, že oni jakoby vyhovujou, nebo ta jejich politika nějaké skupině lidí, nějakému fragmentu nebo části populace skutečně vyhovuje. A otázka je, která část populace to je. Vysvětli. Protože na to bychom měli... Teď nemyslím ta nálepka, jo, že máte... Ne. Jasně mi to, pane docente, napsal jeden volič Pirátů, který mi napsal, já volím Piráty proto, že jsou proti Babišovi a proti zaběhlým stranám. Já nechci, aby mi vládnul oligarcha, estébák, já nechci, aby mi vládly staré zavedené stany, které rozkrádaly republiku, a proto volím Piráty a je mi jedno, mi napsal ten posluchač, jestli jsou pod vlivem muslimů nebo ne, protože těm muslimům stejně nezabráníme. Tak to jsou volby, protestní volby proti tomu ANU, proti Babišovi. A tohleto je velmi důležitý aspekt, aspoň z mého hlediska, který nahrál Pirátům. Protože je volej nejenom mladí, protože jim slibujou, anebo se snaží legalizaci marihuany, to není tak podstatné, ale volí je i starší lidé. Tenhle ten člověk, který mi to napsal, tak on jsem napsal, že je šedesátník. A volí Piráty právě proto, že jsou výrazně proti Babišovi, nemají ve svých řadách takové hajzly, jako je Hamáček, nebo Kalousek, nebo Rakušan, to nemají. A je jim úplně jedno, jak se chovají v Evropském parlamentu, že to nesledujou, ale oni volí, ti lidé volí, a to i staršího a středního věku, nejen mladí, Piráty jako protestní hlasy proti stávající vládě. To je ten dobře, nárůst. Že to tady říkáte, protože to je třeba říkat pořád dokola, a taky to ukazuje na určitý ten generačně třídní konflikt. Pozor, i ten šedesátník může být mladý jak tělem, tak duchem, abych tak řekl. A to proto, že jo, vždy, přiznejme si, že ve všech demokratických zemích, kde jsou politické strany a volby, tak jsou i nějací oligarchové a zavedení politici a političtí šíbři. Jo, to prostě asi patří k demokratické politice, bohužel. A jsou samozřejmě v těch zemích lidé, kteří se v tom systému vezou a nějakým způsobem z něho profitují. A pak jsou v něm lidé, kteří nejsou ještě na ten systém, jo, kteří z toho systému neprofitují. A to bude hodně mladých lidí, pochopitelně. Naprosto logicky, protože ještě nemají ta místa pracovní a ještě nevybudovali svou existenci, já nevím, nezaložili firmy, nezaložili rodiny a podobně. Jo. A ti by chtěli jít dopředu a vědí jasně, že ve společnosti, která chudne, a naše společnost chudne, tak cesta dopředu pro ně může vést přes nějaké nenutně revoluční, ale prostě odstavení těch, co už tam sedějí teď. Že jo? A to ti Piráti předstírají. Co budou dělat doopravdy, samozřejmě taky víme, jsou neuvěřitelně eurohujerští, promigrační a podobně, ale úspěšně předstírají, že jsou proti tomu systému. Ano, ve skutečnosti jsou, abych tak řekl, ještě víc pro ten systém, že jo? Ano, ještě víc než ten demoblok například třeba, jo? Ano, ano. A další věc, to by mě zajímal váš názor, návrat dinosaurů. Podívejme se na ten volby do třetiny Senátu. Já jsem byl velice překvapen, že téměř v prvním kole uspěla, měla 49 a nějaký drobný, taková profláknutá osoba, jako ta ženština jménem... Myslíte Šabatovou předpokládám? Ne, myslím Mirku Němcovou. Němcovou. No tak ona to byla nějaká Praha 1, nebo tak něco, ne? No v Praze, ano. No tak to víte, v té promořené lokalitě to prostě lidem leze na mozek, všechno, tomu bych se nedivil.
ale za šílenější pokladám šabatovou, A teda, jo, to je šabatová, zase to už je úplně, úplně ano. ale jinak se přiznám, milí posluchači, že jsem se nedíval na ta jména těch senátorů jednoho po druhém a díval jsem se ale na výsledky, abych tak řekl, svých stran nebo našich, SPD, Trikolory, ještě se tam tu a tam něco našlo a tam jsem viděl velmi smutný obraz. Pozor, který znám sám ze své vlastní zkušenosti, když jsem šel proti SPDácké kandidátce v Ostravě Jih před 2 lety. To mělo nějakou historii, nějak se to stalo, jo, a nemá cenu se k tomu vracet, ale v té Ostravě Jih, já jsem měl, myslím, jo, už si to nepamatuju tak přesně, já jsem měl necelých 5% a ta kolegyně podporovaná přímo Tomio Okamurem měla 8, tak nějak to bylo. Jo. A měla, takže dohromady 13. Samozřejmě na vítězství by to nestačilo, jo, ale kdyby kdokoliv z nás dvou měl 13%, tak už je to dobrý, to je slušný výsledek a dá se s tím, dá se říkat prostě, já jsem měl v Senátu v Ostravě jich 13% a dá se od toho třeba odpíchnout, pracovat s tím nějak. Jo. Zatímco těch necelých 5 a plus minus 8, to je smutné. Že? A teď, když jsem se díval na ty senátní obvody různé, zejména ty, kde jsem znal lidi, tak v mnoha, mnoha obvodech, to vypadalo podobně. A jo, Trikolora 4, SPD 5, Trikolora 6, SPD 4, podle toho, kdo byl ten konkrétní kandidát, že ano. A tím pádem zase takové, abych tak řekl, smutné předposlední místa, poslední místa, jo, naprosto zbytečně. Kdyby se tyhle dvě strany pro Boha aspoň na ten senát domluvili. Jo, jasně, že šli do krajů proti sobě, ale aspoň ty senáty, kdyby si domluvili nějak, kdo je z těch dvou známější, nebo si prostě hodili losa v tom obvodu, nebo k jeho čerta, to je úplně jedno, tak by vygenerovali momentálně 30 nebo kolik těch obvodů bylo politiků, kteří měli kolem 10% a už by to prostě byli lidi, se kterými by bylo lze v té, řekněme, krajské nebo komunální politice, nebyli by prostě předposlední a poslední, ale byli by čtvrtí, třetí, jo? Ano, prostě ano, slušná ano. Čísla. A taky jsem viděl, že v jednom z obvodů, kde kandidoval pouze jeden z tady těch dvou, to bylo snad 9%, a slušně měl třeba Foldina na severu, i když do druhého kola nepostoupil, mám pocit, že 12, teď fakt už jsem se na to díval dávno, jo. Ale prostě za neštěstí senátních voleb pokládám tyhle ty jaksi infights, ty boje spojenců proti sobě. Přitom, jo, stejně na první místo měli málo kde, jo, ale prostě, jo, rozumíte, mít společného kandidáta se čtvrtým místem je lepší, než mít dva s dvěma posledními místy. To je hodně mrzutá situace. A taky jsem si až říkal, ale to bychom měli, to není otázka na mě ani na vás, spíš na posluchače, zda má vůbec smysl do těch senátních voleb takhle jít? V těchhle těch, jo, prostě, já chápu, že SPD chce vypadat jako velká strana a proto nasadí senátory do všech obvodů, jo, nebo kandidáty, ale zda by prostě nebylo lepší jich nasadit 5, 6, 10 v obvodech, kde to má smysl, a těm lidem nasypat maximální možnou logistickou, finanční, časovou a já nevím jakou podporu. Protože bez té podpory se ty senátní volby dělají velmi, velmi těžko. A většina těch lidí samozřejmě si to musí platit více nebo z větší nebo menší části sama. To se ví, jo, senátor nebo senátní kandidát nemůže být chudej. Jo? A nebo nesmí se bát prostě pustit chlup. A je to veliké mrhání, abych tak řekl, prostředky a energii těch lidí. Lidi získají zkušenosti, to je pravda, jo, ale mrhání to je. A pak jsme viděli prostě velmi špatné výsledky pro takové z mého hlediska fakt dobré lidi, jako paní ředitelka Ivanka Kohoutová. Jo? A těmhle lidem se prostě, takže já to neovlivním, jo, ale nechal bych na stratézích stranických, zda prostě neskusit příští senát fakt těch lidí málo, ale dobře vymyšlených, dobře vybraných, v dobrých obvodech, s dobrým příběhem a s dobrým finančním krytím. Protože sám Tomio Okamura byl senátorem, že jo? Ale ano, ten ano. Před lety to, tak začal svou politickou kariéru někde na Valašsku, dobře vybraný obvod, ale a měl tehdy ve srovnání s dnešními senátory, no, samozřejmě neviděl jsem mu do peněženky, ale vzhledem k tomu, že ho podporoval Hrdlička, mám pocit, tak měl
relativně dobré finanční krytí, které ti dnešní kandidáti ani ti SPDáčky nemají, a je to takové smutné. No. Vidět pak ty předposlední místa u lidí, kteří by na to třetí místo prostě měli. Víte, já už jsem tady o tom hovořil v úterý s panem Martinem Kollerem, který má stejnou zkušenost, jako máte vy. Já jsem tam pronesl a říkal jsem to včera i Okamurovi, jenom velice v krátkosti, protože neměl čas, abychom si mohli popovídat. Já ten neúspěch vidím v jiné věci. Oni většinou lidi volili toho, koho znali. Jistě. A většina senátorů, které tam dávali ty alternativní strany, třeba SPD, tak ti lidé v tom místě je neznali. Vemte si například, v Kolíně kandidoval na senátora Petr Žantovský. Je to pro nás, pro tu určitou část obyvatel, to je velice známá osobnost, protože publikuje všechno, ale pro ty lidi, kteří tam žijou na tom Kolínsku, tak ty se o tyhle ty věci nezajímají. A pro ně je to neznámý člověk. Já jsem ale říkal, tomu senátorovi se dá vytvořit příběh, jo? Dá se s ním, ale stojí to peníze a čas. Hlavně a čas. Prostě nejde to udělat ve všech 30 obvodech. Je to prostě pro 6% nebo 10% stranu velká zátěž. Jo? Rozumíme si. Ano, měli by udělat jinou věc. Ten do příští, protože za 2 roky budou další volby senátní do další třetiny senátu, a ty kandidáti, máte naprostou pravdu, nemusí být ve všech okrscích, které tam budou, ale ty kandidáti by měli být vybíráni, schopní lidé z toho regionu, a ty by těch 2 roky tam měli být vidět a slyšet, měli by pracovat, měli by publikovat v místních regionálních časopisech, měli by se tam chodit na schůze, měli by tam kritizovat nebo zase chválit, zkrátka, měli by být vidět. Měli by být a vidět nestačí, a slyšet. A nestačí, tu zkušenost jsem udělal sám, opravdu nestačí být vidět ty poslední 2 měsíce. Přesně tak, přesně tak. A hlavně, vy jste doplatil stejně jako Martin Koller nebo teď Petr Žantovský, že jste kandidoval tam, kde nežijete. A to ty lidi velice, velice na to dávají velkou váhu. Jistě. Ale to je prostě, to už je teď jedno, jo? Ne, jistě, já jenom říkám tu taktiku, jak by tam měla ta taktika být. No, jasně. Přistěhovat se tam, nebo tam aspoň, já nevím, ne, najít si pořídit hospodu, jo? Prostě jakkoliv tam být ty 2 roky, no, máte pravdu. Je to tak, ano, přesně tak, a nebo přímo, vymyslím si vás, teďka prosím vás, nevím, kde budou za 2 roky senátní volby, ale vymyslím si, že bude tady v Horní Dolní, tak okolo Horní Dolní najdu nějakého solidního člověka. A ten solidní člověk, slušný, který prosazuje ty myšlenky té strany, a je tu jedno jaký strany, ty vlastenecký, ten by tam ty 2 roky měl makat den co den, měl by tam být slyšet, měl by ho tam každý v té oblasti znát. Pak uspěje. Pokud tam přijde a je tam měsíc, tak žádný peníze, billboardy a já nevím, televize, to nepomůžou. Já to vím. Já jsem byl z města 20-tisícového a tam, když byly senátní volby, tak tam volili vždycky toho, koho znali. Je to tak. No. Takže takhle to asi je. No a teďka druhou věc ještě, to bychom se měli popovídat o tom. Víte, já mám na základě toho, a zajímal by mě váš názor, na základě těch krajských voleb, protože oni ty krajské volby trošičku dopadají tak, jako potom dopadnou ty sněmovní. Samozřejmě bude větší účast. Já věřím, že těch 360-400 tisíc lidí, kteří nepřišli SPD k volbám, takže přijdou, taky snad nebude už příští rok koronáč. Ale víte, si ho mám já strach? Z toho, že se bude opakovat ten scénář, jako se opakuje, jako se teďka děje v těch krajích, kde sice vyhrálo ANO, ale všichni ostatní se spojili proti vítězi voleb a de facto ho vyšachujou. A teď si vemte, že po těch senátních volbách už si kujou pikle, už dělají 2 bloky, v jednom bloku TOP 09 lidovci, že půjdou dohromady, v druhém zase STAN a Piráti, že se dohromady dají. A jestliže tito
tyto dva bloky se takhle spojí, ale neříkám, že půjdou do koalice, oni se spojí po volbách. Ano. Tak oni, když dají 101, tak převálcujou toho vítězného Babiše, protože já věřím, že vyhraje ty volby, a bude nám vládnout premiér buď Petr Fiala, nebo Ivan Bartoš. Zase no, se... já tady budu trošku optimista, jo, teda, ale nebo spíše, ne, to tady samozřejmě hrozí. To je dobře, že o tom mluvíte, nebo mluvíme, aby si to co nejvíc lidí uvědomilo, ale optimista paradoxně budu v tom, že tihle strécové, Fiala, Bartoš, prostě tyhle strany teď získají ty krajské vlády a mají neuvěřitelnou možnost předvést, co umí. A my samozřejmě víme, co se jim stane. Oni budou krást. Jo? A to budou dělat čistě, že oni jsou nadržení na ty funkce. Že jo? Teď měli ty kraje ano a vládu má taky ano. A to je úplně na nich vidět, jak oni se třesou prostě na to, aby rozdělovali ty zakázky na ty silnice a ty ekologické projekty a podobně. A třesou se na to tak neskutečným způsobem, že začnou dělat chyby. Což bude hrát jaksi do karet, řekněme, Babišovi. Já musím zase ohradit, jo. Mě ten Babiš fakt leží v žaludku. Fakt mi leží v žaludku. Já si nemyslím, že to je dobrý premiér. Jo? Já taky ne. Ale když si představím tu druhou partu, přesně tak. Fialy a Rakušany a podobně, tak je to prostě Sofína, no není to Sofína volba, tam to mě, ta to měla blbé v tom románu, že jo, ta musela obětovat jedno dítě. To je spíš taková jako volba, já tomu říkám menšího zla. Volba menšího zla, no, volba mezi prostě umazanými botama a kalhotama, ano, jo, když ano, to takže od něčeho z Karedího. A takže nemám z toho vůbec radost té situace, ale myslím, že tomu Babišovi bude nahrávat do karet ta situace, jaksi, že oni v těch krajích se začnou chovat zhůvěřile. Jo? Což mě teď vlastně mrzí, že jsem řekl, protože jsme je vlastně varovali, aby se zhůvěřile nechovali, jo? Ale oni to nevydrží. Ne, a ale... druhá věc samozřejmě ale je, proč se na to dívat tak pesimisticky. Máme tady přece SPD, kteří mě fakt jako naštvali tentokrát a opravdu jsem je potrestal, ale máme je tady, řekněme si to na rovinu. A ta by přece neměla mířit na 5-10%. Jo? A cesta vpřed je jasná. Cesta vpřed je cesta těch Pirátů tak trochu. To znamená, samozřejmě nezískají tou mediální podporu a nezískají ty peníze, které Piráti přes různé sorošovské nadace dostávají, ale je to ta práce. Je to ta práce a přece jenom nějaké krajské zastupitele teď budou mít, že jo? V obcích taky někde jsou a je třeba, milí kolegové, být vidět v tom pozitivním smyslu, v tom smyslu té každodenní nebo každotýdenní aspoň práce v těch krajích a v těch obcích a v tom růstu, řekněme, protože ty problémy, které nás, jako mě, vás, pane redaktore a posluchače, štvou, ty tady nepřestanou být, že jo? Ty se budou, předpokládám, zhoršovat na mnoha a mnoha úrovních a ta práce, ta politická práce tady je a já bych, byť jsem teda toho Okamuru teď trestal, jo, tak já bych byl radši, kdyby on byl tím horkým želízkem s těmi, co já vím, 20% a ty vlastenecké strany na to mají, pro boha, jo. Máme, že jo, příklad Maďarska, Itálie, takže nedívejme se, nesázejme na toho Babiše tolik, a snažíme se ho nahradit. Ale prostě lépe, než ho budou nahrazovat ti Piráti a podobně. Tak co se týče toho, že se na těch krajích v podstatě profláknou, podívejme se, 2 roky vládne Pirát Hřib v Praze, dělá jednu větší kravinu než druhou. Přesně tak. On tady připravil Prahu o neskutečné množství miliard korun tím, že dělá zahraniční politiku. Samozřejmě jsou tam ještě ty dva to teď je, menší teď je jiná situace, jo? Teď se to všechno může svést na virus a pozor, je to pravda, jo? Takže ono se to všechno, ono to není vidět tak, jak by to vidět být mohlo, ale ty krajské vlády mají, jo, Praha je specifická, že jo? Tam třeba se nebudou okresní silnice, jo? Nebo, ale my teď uvidíme, jak začnou Piráti a spol řádit v krajích a
to ti lidi prostě uvidí na vlastní kůži a doufejme a pomožme jim s tím samozřejmě, pomožme jim s tím. A já celkem věřím, že to budou vorat na všech frontách. Mám k tomu své dobré důvody, protože pár pirátů znám, že jo? A teď vás možná potěším, v zásadě aktivní piráti z mé profese jsou profesně známi jako největší lemplové. Jestli mi rozumíte. Ano, a víte, že jo? Jasný. Ale řeknu ještě jednu věc. Ono to teďka bude těžký, protože já předpokládám, a to je moje otázka na vás, slyšíme se? Jo, dobrý. Tak teď jsem přesvědčen o tom, že sociální demokracie a komunistická strana se příští volební, teda příští rok do sněmovny nedostanou. A to znamená, že tam bude to všechno úplně, bude to divoké. No, bude to ale velmi divoké a bude to velmi složité. A to bude velmi složité, když by teďka budeme říkat, budeme volit to menší zlo, budeme volit toho hajzla, který míň smrdí, abych tak řekl. Tedy. A tady je jediný partner a to je SPD. A já se vás zeptám, myslíte si, že by takový Petr Fiala nebo Ivan Bartoš potlačili své ego a touhu po vládnutí. Oba dva se už vidí premiéry, jak to vyhlásili. A mohli by jít do koalice s Babišem? Já to nedokážu posoudit v tuto chvíli. Jo? Nedokážu to v tuto chvíli posoudit a tak jako mohli, že jo, nakonec. Moc nesmrdí, nebo tak, ale z toho, co jste říkal, Bartošovi by to zlomilo vás u jeho voličů, že jo? Hmm. A Fialovi taky. Fialovi asi taky, no. Ona je to fakt těžká situace, ale je to až za 2 roky. A za rok? Jo, pardon, máte pravdu, samozřejmě, je to za rok. No, ono to uteče jako voda, ale máte samozřejmě pravdu. Je to za rok, tak musíme dát rychle šanci těm krajským vládám se historicky znemožnit, to je jedna věc. A druhá věc, on to nebude lehký rok. Mám obavy. Ne, nebude. Mám obavy, že to bude naprosto mimořádný rok a že nás čekají potíže ekonomického charakteru, samozřejmě zdravotního charakteru, veliké. Morálního charakteru a budeme v podstatě svědky sešupu západní civilizace z jejího piedestalu, kam si hodně dolů. A už s tím nic asi neuděláme. Ty chyby už se staly a už se budou velmi, velmi blbě napravovat. Já bych řekl, že se nenapraví. No, něco se napraví časem, jo, jako zase nebuďme úplně pesimisté. Po španělské chřipce se svět taky zpamatoval jakýmsi způsobem. Já teď nemyslím ten covid. Já myslím to, že se nenapraví, že západní Evropa už je pro jako křesťanská západní Evropa je ztracená. Tam už se z toho nevyhrá, bez toho musí. Je ztracená, ale já jsem teď myslel morální škody. Ty morální škody nastaly nejen v té západní Evropě, ale i v Americe, i u nás. A v Americe. Těmi morálními škodami teď myslím, já nevím, v Americe si prostě policajti klekají před černochy, že jo? No, právě, nezvládají epidemii, ale ukázkově ji nezvládají. Nejbohatší země světa prostě se chová jako banda imbecilních frácků, jo? Ano, když to tak řekne. Ano, je to tak. To samé v podstatě se děje bohužel tady v té středozápadní Evropě. Neklekáme si před černochy, ale si děláme jiný pipíny, blbosti, jo? A co je třeba si uvědomit a co si možná neuvědomují úplně lidi, protože mají svých starostí dost, svět to vidí. Jo? A takže to, co se teď děje, myslím svět ten jakýkoliv jiný svět, Afrika, Latinská Amerika, Indie, Rusko, jo? Prostě svět to vidí a my nejsme pupek světa, my Evropa. Budeme chudnout, ani Amerika teda, už budeme chudnout a budeme, prostě jsme morálně zlikvidování, když to. Ale dneska taky jsem narazil na zajímavý článek, že americký velvyslanec v Thajsku, já vím, že to je na opačné straně světa, jo? Ale americký velvyslanec v Thajsku na ně apeloval, aby trošku pootevřeli hranice. Oni mají velmi přísně zavřené teď hranice, nebo velmi, abych tak řekl, hlídané, jo? Nejsou samozřejmě zavřené, ale aby je trošku pootevřeli, že pár stovek případů covidu denně snesou. Jo? A prosím vás pěkně,
To říká americký velvyslanec. Jasně, že by pár stovek covidu nebo čehokoliv jiného denně snesli. Jo. Všechno se dá snést. Ale to Tajsko moc dobře ví, co dělá. A ten Západ už mu nestačí vyvážet demokracii, že jo, na křídlech jaksi bombardérů, ale jakoby kafrá těm suverénním zemím do těchto jako věcí, které jsou opravdu, do kterých opravdu tomu Západu nic není. Jo. A samozřejmě každý tajský občan, politik, biznismen se může stejně jako vy nebo já podívat do novin, jak si ta Amerika vede, tak se podívá, jak si to Tajsko vede. A co si musí o těch Američanech a o tom Západu myslet? A uvědomme si, on si to myslí i o nás. Jo? Když se na to díváte z Tajska, tak nevidíte moc rozdíl mezi... Prostě jsme namachrované bílé huby a chceme jim tam něco vykládat a přitom to sami nezvládáme. To je ten pohled, který má momentálně zbytek světa na naši kdysi vyspělou západní civilizaci. A je to prostě smutné. A musíme, jak bych to řekl, bude trvat dlouho, než se z toho vyhrabe. Západní Evropa, ta už se z toho nevyhrabe. Ale no právě. Ta naše středovýchodní, nebo jak si budem říkat, by se z toho vyhrabat může a musí v podstatě. A jestli chceme přežít, tak ano, tak se to musíme vyhrabat. Přesně tak. A ta cesta ven půjde přes trpělivou práci a odříkání. Jo? Takže, jak říkával s oblibou v jiných souvislostech můj školitel z PhD, profesor Zrzavý, dobře už bylo. Ano, to dobře už bylo. Teď ještě navíc, v podstatě nevíme, jak to dopadne v té Americe, kde já už říkám, že tam se jedná o občanskou válku, protože tam už opravdu jsem teďka nečetl se někde, že už teď máme 9. října, už teďka se začínají tisknout a vyhazovat volební lístky s Trumpem, že jo, takže tam... Občanská válka nízké intenzity, no. Ano. A to je třeba neustále vlastně našim lidem ukazovat a říkat, podívejte se, to je ten Fiala, to je ten Demblok, který by chtěl jít tou cestou, jo. Ano. To si totiž naši lidi ještě pořád neuvědomují, že vzdor omezením letů a přizavřeným hranicím je svět pořád provázaný. A co se děje v Americe, v Anglii a podobně nás ovlivňuje. A my přece nechceme do tady téhleté propasti. Že? No právě. A musíme se z toho, zase jsme v situaci, že si z toho můžeme pomoct jenom sami. Že jo? Jediný pomocník je na konci pravé ruky. Že? A respektive se slušnými spojenci, kteří ale teď jsou taky, mají své problémy, že jo? A řekněme si to na rovinu, ten svět, jaký nás čeká, už nebude nikdy jako dřív. Nebude, no. Ne. A tady bych ještě před přestávkou, já sleduju čas teď jako vy, si rypnul do těch promořovačů, nebo jak jim říct, prostě všem těm magorům, co dělali ty parties na Karlově mostě a podobně. Celá ta snaha těch lidí, které já lidsky chápu, jo? To není, že bych ty lidi měl nerad, ale celá ta snaha byla vrátit se co nejdříve do toho stavu před únorem, řekněme, do toho normálu. Jo? A prosím vás pěkně, věřte mi, že nikdo se nechce vrátit do nějakého normálu více než já. Je to fakt seré, ta situace. Jo? A z tisíce naprosto osobních důvodů. Jo? Já prostě si taky rád zajdu do baru po půlnoci. Jo? Občas. Jo? Ne, že bych tam byl každý den, ale mám tyhle věci docela rád. A teď my vidíme, to byla nedočkavost. Jo? A ta nedočkavost vlastně zabírala tu šanci. Ano. Protože zatímco v létě bychom při trošce opatrnosti, a teď nemyslím vnitrostátně, ale hlavně mluvím o hlídání hranic a pendlerech, a to už je jako prostě při trošce opatrnosti, a nebo spíše než opatrnosti, spíše trošce rozvážlivosti. Jo, nejít do všeho hned hr, je to za námi, hr, musím, hurá, jo. Takové to bylo dětinské vyložené, jak se lidi chovali. Od politiku až po prosté lidi. A já taky, jo, pozor, taky jsem občas se choval neopatrně. To není, že jsem byl, jo, prostě sám jsem to viděl, ale aspoň jsem si uvědomoval, jako takové to konvo, to možná přepísk, jo, jako buď aspoň teď týden v klidu a hodnej, jo. Ale byli tady takový, kterým ani nezablikala ta kontrolka, to možná přepísk, jo. Bylo to vyloženě dětinské, a ta dětinskost tu naději na ten návrat bohužel zabila. Je to tak, ale o tom si, pane docente, budeme ještě povídat po přestávce.
A vy, vážení přátelé, můžete psát, taky už píšete SMSky s dotazy na pana docenta a od 4:15 můžete i volat do vysílání na 731 720 756. Pane docente, my si dáme teďka něco k pití. Dáme hudbu a já si jdu obnovit konvici čaje, protože tak. Jedna padla právě. Tak si udějte další. No. Takže ve 4:15 se budu zase těšit. A je po přestávce, musel jsem Ivetu Bartošovou stáhnout, protože už máme 4:15 a já volám pana docenta Martina Konvičku. Slyšíme se? Poslušně hlásím, že se slyšíme. Poslušně, děkuji. Takže, protože tady máme dost dotazů, tak půjdeme hned na ně, i když jsme nestačili sebrat, teda projednat ten Karabach, takže ten necháme na příště. Nebo ho můžeme probrat mezi dotazy. A nebo ho můžeme probrat, třeba se tam nějaké dotazy objeví. Tak já jdu na ty dotazy, jen co to tady. Tak. Dobrý večer všem, tak já budu volit SPD, protože jsou jediný, kdo nám chtějí zachránit životy a majetky. Jím to hodím vždycky, píše Ludmila Hudcová. Tak to je dobře, že zdravím Ludmilu, na to tomu těžko něco dodat. Já bych jenom řekl, že jsem se bavil, teda respektive bavil, dostal jsem nějaké maily, protože mě píše denně, já nevím, 100 až 200 lidí, nedá se to stihnout, tím se zároveň omlouvám, že na všechny maily nemůžu odpovědět, i kdybych na to měl sekretářku, kterou nemám. A tam psali právě lidi, voliči SPD, že nešli k volbám ze dvou důvodů. Za prvé, že je krajské volby nezajímají a že k parlamentním půjdou. A za druhý, protože tam nešli kvůli covidu. To je taky jeden důvod té nižší účasti. To je taky jeden důvod, no. Ale prostě, že jo, není až tak... Fakt nebudem lidi soudit, každý to má samozřejmě jinak, jo. Přesně tak. Ale druhá věc je, že když do práce chodí, do obchodu chodí, ale fakt nechci nikomu teď čahat ani do svědomí, ani do soukromí, že ty volby nejsou tak dlouhý proces a dá se prostě chránit, ale víte, jak to je. Je to legitimní důvod, ale samozřejmě to bude dělat bugr asi v takových důležitých volbách, jako jsou ty americké prezidentské. To jsou věci, které jsou prostě závažné a bošajstlich. No. Tak máme tady první telefonát. Dobrý večer, už si můžeme povídat. Dobrý večer, já vás zdravím, tady Alena z Brna. Já se omlouvám, ale měla bych dvě takové věci. První by byl vlastně dotaz na pana docenta. Já jsem nějak, mě to uniklo, nebo jsem přeslechla, nebo možná nepochopila, proč pan docent to SPD trestá. Jo, to kdyby byl tak laskav a mohl by mě to teda vysvětlit, to za prvé. Za druhé jsem chtěla říct k tomu, že lidi neznají ty kandidáty. Já třeba tady v Brně taky neznám ty kandidáty na té kandidáce SPD, ale když do těch krajských voleb, jo? Ale když je neznám, tak nebudu kroužkovat, ale aspoň to tam hodím té straně. Hodím té straně, jo? Když ty lidi neznám. To za druhé. Takže to by mohli lidi taky udělat. A za třetí teda by mě zajímalo, já klidně řeknu, že jsem volila SPD a klidně to řeknu třeba i v hlavních zprávách v České televizi, mě to je jedno, já se za to nestydím a považuji to za, že je to správný a že je to poslední šance naše, aby se dostali do vlády, nebo aspoň do koalice vládní. A zajímalo by mě, koho volil pan Konvička, jestli vůbec volil. A nebo nevolil nikoho, on možná všechno ví, všechno zná, všemu rozumí, ale volit nepůjdu. Jo, tak to je úplně taky skvělý. A trestat SPD mě taky připadá trochu ujetý. A to je všechno. Děkuji, nashledanou. Poslechněte si odpověď rádiu. Ano, děkuji. Jestli můžu teda? Ano. Slyšíme se? Musíte. To je naprosto jasné, ta odpověď je jasná. Podle mě to, co předvedl ve finiši voleb kolega Okamura, nebo ve finiši kampaně, bylo tak nestátnické, nezodpovědné a hraničně zločinné, že jsem prostě potřeboval to tam nehodit. Jo? Bylo to podruhé od převratu, co jsem nebyl u voleb.
A poprvé to bylo v době, když tehdy já jsem byl voličem ODS v 90. a když Václav Klaus tehdy vyváděl, já už nevím přesně co, je to let a let, ale jo, byly to taky krajské volby, mám ten pocit intenzivní. A když tehdejší kandidát za ODS-ku, za Jihočeský kraj, se vyjadřoval nebo vystupoval naprosto šíleně ohledně Národního parku Šumava, což byla tehdy pro mě srdeční záležitost a tehdy to tou jihočeskou politikou hýbalo. A protože jsem nechtěl volit proti němu, jo, protože jsem tehdy proti tehdejší ODS-ce nic zásadního neměl, tak jsem absentoval. Absentovat je normálně právo každého občana a paní Aleně bych řekl, že já jsem pro tu politiku dobrém i zlém udělal tolik a investoval do toho tolik svého času, peněz a pověstí, že opravdu jednou si dát pohov je mé plné právo. No a já vám dodám jenom, pane docente, že abych se přiznal, tak já jsem nechodíval volit Senát, protože jsem zaprvé neznal kandidáty, za druhý jsem proti Senátu, ale nyní v této situaci už po dvakrát jsem do senátních voleb byl u nich a volil jsem. Takže jsem na tom stejně. Teď máme další telefonát. U nás se senátor nevolil, takže to jsem měl jednodušší tu situaci. Tak já jsem u nás se taky nevolil, tam, co mám bydliště, ale předtím dvakrát už jsem volil. Tak máme další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se? Ano, slyšíme se, dobrý den. Dobrý večer teda. Dobrý. Jsem rád, že jsem se dovolal konečně poprvé na pana Konvičku, který je politická liška. Tak jak já, tady ze Slezska. Slyším. Je číslo dvě na svobodném rádiu hned za panem Kolorem. Je perfektní, akorát ohledně covidu se s ním moc trošku se rozcházíme, ale jinak ve všem super pravda. Je skvělý, má mluvu slezského barda a chtěl jsem mu obznámit, že jestli zná Javorový vrch u Třince, tak z entomologického hlediska letos tam jsou nějaké neskutečně druhé motylu. Z Javorového na Ostry, jestli to zná, tu cestu. A jinak je perfektní, nejlepší rozhodné radio. Bohdan ze Slezska jsem, jinak mimochodem, Bohdan ze Slezska, volám z odpolední, jako jsem volal na pana Kovera. Stroj mi jede, už musím běžet rychle, budu poskovat záznamu zítra, ale jste nejlepší, všechno rozhodné radio a perfektní. Mám vás rád a mějte se pěkně všichni. Taky, děkujeme. Naschledanou. Tak na tenhle telefonát asi taky těžko říct něco, nebyl to dotaz. Ale byl to dotaz, jestli znáš. Jestli dovolíte malé odlehčení, tak přesně tu trasu z Javorového vrchu na Ostrý jsme si jednou dali, když byla dceruška, mám pocit, že dvouletá, nesl jsem ji na zádech a ještě to bylo takovým způsobem, na Ostrém jsme bydleli na chatě, ještě to bylo takovým způsobem, bylo to 28. říjen, jo, taková ta už doba, když se brzo stmívá. A ještě jsme to udělali tak, že jsme si tam domluvili, že přijdem později na večeři, aby prostě tam nám něco ohřáli. A z důvodu různých, zejména protože jsme na Javorovém vrchu v hospodě pobyli déle, než jsme chtěli, tak jsme většinu té trasy šli s čelovkou po tmě. Ceruška spinkala a na zádech a byla neuvěřitelně statečná. Takže zdravím do Slezska a taky to tam mám rád. No. Tak a já, abych byl spravedlivý, tak teďka vemu SMSku. Jasné. Zdravím oba. Co říkáte na to chování lidí, Pražáků, jak obědvali na Karlově mostě a oslavovali konec covidu? Děkuji za názor, Libor z Olomouce. No to byla ta dětinskost, už jsem o tom mluvil. Ano. Jenže na druhé straně, tehdy jsme měli štěstí. A já to řeknu ještě jednou, i když to říkám pořád dokola, a chci o tom psát a nenapsal jsem to ještě, protože poslouchejte. Tady se to podařilo dostat dolů ty čísla, že jo, vykaranténovat za cenu nesmírných možná ne, ale nemalých hospodářských obětí. A další krok, tehdy v tom červnu, červenci, měly být dočasně zavřené hranice. Ano. Prosím vás pěkně, anebo polozavřené, jo. Tady se vynakládají dneska obrovské miliardy korun na testování, ale na hledání toho viru, že v populaci a testování nemocných, ale ty miliardy se měly přesunout k hraničním přechodům, abych tak řekl. A to, co dneska platíme, co vlastně stojí státní rozpočet obrovské peníze, tak by paradoxně mohlo přinášet peníze státnímu rozpočtu,
Protože bychom jednoduše řekli, fajn, chcete k nám na pivo, nebo za ženskýma, nebo do přírody, nebo cokoliv, kdokoliv, ne, za biznesem, přijeďte, proč ne? Ale necháte se na hranici otestovat a zaplatíte tak, abyste prostě... A tohle bylo možné. Přesně tohle udělalo Thajsko, tohle udělala Austrálie, tohle udělala Čína. Nejrůznější země, které můžeme mít rádi, nemusíme, jo? Nejsou to všechno ideální země, ale ani špatné země, ale my jsme tady naprosto podlehli tomu dětinskému, musíme ven, protože komunisti nás taky zavírali, musíme do toho Chorvatska, musíme tamto, musíme onendo, jo? Musíme otevřít Prahu zahraničním turistům, blá, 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 blá. No a tím jsme si to tady natahali, jo. Místo, aby jsme tady celé léto dělali oslavy na Karlově mostě, při zavřených hranicích by to nebyl problém, nebo při pozavřených, já neříkám, jako, že by neproklouzla ani myš, jo? Ale při pozavřených pod podmínkou nějakých těch prostě testů nebo rozlišovat země bezpečné, nebezpečné a podobně, tak jsme jako naprostí kokoti všechno otevřeli, jo? A tím jsme si to prostě přivodili, to je jednoduché. Může nás malinko těšit, i když mě to netěší, že jsme nebyli jediní. Jo? Vemte si Chorvatsko a Řecko. Chorvatsko a Řecko. Ano. Země, které byly na tom úplně stejně dobře jako my. A jsou samozřejmě závislé na turistickém ruchu. To všichni tak nějak víme. No, to je jejich hlavní příjem. Ale namísto, aby ta chorvatská vláda řekla fajn, přijeďte k nám, ale testujte se, anebo ještě jinak. Poláci, Maďaři, Rakušani můžou, ti už to mají v pořádku, ale Němci nemůžou, protože, nebo já nevím, Švédové, jo. Tak ta chorvatská vláda řekla, přijeďte všichni. A opravdu jako otevřeli se úplně všem, naprosto bezhlavě. A tam se děly takové bizarní situace, že se do Chorvatska nahrnulo nemálo Američanů. Hmm. Proč to říkám, proč to zdůrazňuji? Protože Američani normálně do Chorvatska na prázdniny nejezdí. Jo? Jedou k Mexickému zálivu, jedou do Karibiku, jedou do Mexika, jedou na pláže ve své zemi, teď kus Spojených států je docela na jihu, že jo? Ale Chorvatsko není americká destinace, jo? Ale to byla jedna z mála destinací, která byla bezpečná, jo? A tak tam jste naprosto promořené Ameriky prostě lítali letadla turistů a pak se divíme, jo? Tady prostě selhali evropské země jako jeden muž a co mě obzvláště mrzí, a o tom jsme asi taky mluvili, selhala i Izrael, nebo selhal Izrael, já nikdy nevím, jakého jsou rodu. A v té Izraeli to bylo navíc velmi podobné, ta situace, jako u nás. V zásadě premiér byl slabý nebo oslabený nějakými soudními spory nebo něčím takovým a začal v podstatě ustupovat tlaku svých nepřátel, svých politických nepřátel, kteří rozjeli stejnou taktiku. Prostě musíme otevřít, zavíráte nás, děláte nám tady škody, musíme jezdit ven, musíme cestovat a tak dál a tak dál. Jo? A Izraelců snad vycestovalo ze země na různé dovolené víc než v normálním roce. Jo? Se museli, jo? Tak zrovna museli se je promot. Izraeli jsou ve velmi podobné situaci jako u nás a je to prostě veliká škoda. A zase, vidí to arabské země, vidí to celý svět. Jo? A ty země, řekněme, teď myslím, ty země, které nesnášejí Izrael, jo? Jako jejich nepřátelé, oni ho můžou nesnášet, oni můžou mít spory, oni po sobě můžou střílet nějakými tam dělobuchy občas, ale oni ten Izrael prostě respektovali. Silnější, vědecky zdatnější, civilizačně schopnější, budou ho respektovat teď? Nebudou. No, byla to chyba. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer. Zdravím, tady posluchač z Dobřichovic. Martine, mám otázku. Možná znáš jméno Walter Kraft, ten hudebník, asistent Jardy Foldiny. Znám velmi dobře. Tyhle všechny věci. A on teď byl, asi si možná chytil, odsouzen. A mně se zdá, že byl odsouzen za stejnou věc, kterou kdysi se pokoušeli přišít tobě. A sice za to, v tom rozsudku se píše, že svými pracemi vyvolával dojem, že je vyvolával takovou vizi budoucnosti, která by mohla vyvolat nepřátelství k muslimům jako skupině. A že tedy, když vlastně vytváří takovou vizi budoucnosti nebo pracuje s takovou možností budoucnosti, že se dopustil trestného činu, tak seš rád, že si tomu utek tehdy, protože se mi zdá, že to je přesně to ono. Příteli z Dobřichovic, ono je to trošičku jiné. Já jsem s kolegou Kraftem v docela teď těsném kontaktu právě kvůli podobnosti té situace. A
Myslím, že už je doba, abychom o tom trošku, nebo že to můžeme otevřít. Pro posluchače, kteří náhodou neví, pan Walter Kraft napsal poměrně obsáhlou studii, která titulek byl nějak, ježíš, titul si nepamatuju, ale bylo to, jak řešit konflikt s islámskou civilizací, nebo takhle nějak. Je budoucnost Evropy islámská s otazníkem. Ano, ano, je budoucnost Evropy islámská s otazníkem a napsal to, zveřejnil to na blogu a nevím kde ještě. A je to, prosím vás pěkně, milí posluchači, opravdu, řekněme, taková strategická studie. Není to prostě beletrie, není to esej na dvě stránky, je to poměrně obsáhlý, propracovaný, mám pocit, že i ozdrojovaný text, prostě taková, jako takové zamýšlení. Strategický materiál, že jo? V podstatě odborný text. A kde prostě rozvádí různé varianty toho konfliktu s islámskou civilizací. A za to byl odsouzen. Teď. A bude se bránit, ten proces pokračuje a podobně, ale prostě nějaká soudkyně, bohužel si teď nepamatuju jméno, protože ta jména by měla zaznívat ve veřejném prostoru, jak advokátky, tak soudkyně. Možná posluchači byste mohl mezi tím dohledat, ale prostě nějaké dvě husy ho odsoudili za to a dokonce trestním příkazem, to znamená proces ještě neproběh, ale on se odvolá a pokračuje se dál. Ale co je důležité, ten můj proces, nebo to moje stíhání, bylo za keci na internetu, když to tak řeknu. Jo? A ty keci nebyly prostě, byly jaké byly. Jo? Nebylo to prostě podložený text, nebylo to nic takového. Přidal bych k tomu, že jsem se jich měl dopustit v době, když ještě neexistoval žádný blok proti islámu, žádné demonstrace, jo? Dávno předtím, nebo pár let předtím. Měl jsem se jich dopustit v roce 2013. A ten rozdíl v zásadě byl, že rozjet kvůli těm údajným výrokům proces by bylo takové prostě nepříjemné, jo? Protože proces by prostě probíhal, já si to dovedu představit, jo? Takže obviněný, chcete je mlít do té masokostní moučky, nebo nechcete je mlít do té masokostní moučky, jo? Tohle se prostě nebylo by to úplně vhodné. Naštěstí se nikdy neprokázalo, kdo ty texty vlastně napsal, jo? Druhá, a jestli je vůbec někdo napsal. Druhá, ten Walterův případ je trošku jiný, protože to byl opravdu odborný text strategického charakteru, řekněme. A jak, nakolik tomu rozumím, tak to byl přesně ten typ textu, nad jakým by měli diskutovat, a nejenom ve vztahu k islámu, ale ve vztahu k čemukoliv, nad jakým by měli diskutovat, nebo jaký by měli vytvářet bezpečnostní analytici, vojenští odborníci, poradci politiku, a on je poradce politika. Jo, byl to prostě úvaha odborného charakteru o budoucnosti islamizace Evropy. A o to je ta situace nehoráznější, protože představme si prostě třeba situaci před Mnichovem v Československu a tehdy samozřejmě se diskutovalo na nejrůznějších úrovních. Je naše armáda dostatečně silná, máme dobré letectvo, nemáme dobré letectvo, je těch pevností dost, stihneme mobilizaci. Normálně prostě to nebylo v novinách, jo? Jako v denním tisku to nebylo. Bylo to prostě nějakými kanály šířeno a přesně takové texty by prostě politici a jejich poradci měli různými kanály šířit a diskutovat o nich a zamýšlet se nad nimi. Tím pádem je ten Walter v trošku lepší situaci procesně. Protože to nebude jaksi proces o kecech na internetu, které, jak všichni víme, se nesmí, že jo, fuj, ale bude to proces skutečně o tom, jestli může poradce politika psat odborný text, anebo nemůže na tohleto téma. Já jsem naprosto přesvědčen, že může. Protože zase představte si tu předmnichovskou republiku, že by se nesmělo mluvit o tom, jestli je naše armáda dost silná. Tehdy taky byla nějaká cenzura, jo, ale v těch strategických věcech, ale byla to cenzura zaměřena na to, aby prostě někdo nevykládal, co nemá protivník slyšet, já nevím, jak je tlustý beton, nebo jaký máme letecký benzín, jo? Ale to, jestli máme ten letecký benzín, nebo nemáme, a jestli přiletí letadla ze Sovětského svazu, nebo nepřiletí, a jestli Francie pomůže, nebo nepomůže, o tom se normálně ve veřejném prostoru diskutovalo. A je to naprosto v pořádku a snaha vlastně tady naší justice umlčet i odborné texty je naprosto nehorázná a já jsem přesvědčen, že Walter to jako buď vyhraje, anebo přinejmenším ukáže ten jeho proces na naprostou zhovadilost téhleté justiční mafie, nebo jak to nazvat, na jejich naprostou devotnost islámu a na
naprostou civilizační nepřípustnost jaksi islamistické nebo islámské ideologie tady. Takže Walterovi a jeho právnímu týmu jednak držím palce a jednak, a to už jsem pánům a dámám sdělil, jsem jim se svými všemi zkušenostmi a možnostmi a kontakty etc. k dispozici. Takže díky se zavolání za informaci, já jsem to nevěděl. A jenom jestli ještě můžu doplnit ten text, pokud by si ho chtěli posluchači přečíst, tak je dosud na stránce České společnosti pro civilizační studia, vysí tam kompletní verze, to znamená na webu www.střed-civilizací.cz bez háčku čárek. Dobře, díky. A nejen přečíst, ale stáhnout a šířit, milí přátelé. Tak jo. Díky za informaci, musíme jít dál, abychom toho stihli víc. Naschledanou. Naschle. Tak teďka vemu zase SMSku, abych byl spravedlivý, jich tady hodně. Vážený pane Kapale, vaše pořady jsou super. Včera pan Primula oznámil, že chce otestovat všechny osoby v našem státě. Není to příprava na povinné očkování všech? Čísla mohou zahrnovat i zdravé. Byl by to asi největší zločin století. Také obrovský kšeft pro Primulu. Chci se ještě zeptat, zda tento pán je opravdu plukovník. Nikde se toho nemůžu dopátrat. Díky za odpověď posluchače Severní Moravy. Já jsem to taky čet, že chce vakcinovat všechny a prohlásil, že by byl rád, kdyby aspoň 6 milionů lidí. Ale nedokážu si představit, jakým způsobem by nám to mohl nakázat. Pane docente, máte k tomu něco? Jo, především ono by to tolik oni jsou dva typy testů, jo, to je trošku... Ne, vakcinovat. Ne, mluvil o testování, teď jsem mluvil o testování všech, jo, nebo velkého počtu populace. Oni jsou dva typy testů. Jo, otestovat. Molekulárně biologické, ty drahé a naprosto přesné, ty PCR testy, nebo velmi přesné. A jedny jsou ty testy protilátek, to jsou takzvané rychlotesty. Určitě se s tím čtenáři a posluchači setkali. Ty mají nějak menší přesnost, mají prostě své nevýhody, do kterých tady nechci zacházet, protože sám nevím, ale jsou výrazně levnější. Jo? A jestli tomu dobře rozumím, tak je tady prostě snaha asi ukázat, kde je bezpečno a kde ne. Jo? Kde jsou ty, jak se říká, klastry nebo kýho čerta a kde ne, a pak se na to třeba zaměřit podrobněji. Já k tomu řeknu asi tolik, že to se mělo stát už dávno, paradoxně. Jo? Protože my se tady tváříme jako, je to cochcárna, celé září přinejmenším. Protože jedna zásadní věc při každé takové věci, jako je epidemie, je ty ohniska nebo ty nebezpečné oblasti izolovat od těch bezpečných, že jo. A kdyby se, co já vím, teď prostě jo, ukázalo, že v nějakém okrese je už dneska těch nakažených lidí, těch přenašečů, 60% nebo tak, tak normální postup by přece byl ten okres zavřít nějakým způsobem, dočasně samozřejmě, jo, a tu situaci tam řešit a ve vedlejším okrese, teď zase plácnu, by třeba nebyl nikdo nakažen, tak ve vedlejším okrese by mohl běžet ten normální život, že jo. A k tomu by mohlo to plošné testování vést. Ale jestli je to možné logisticky a finančně a tak, to bychom se museli zeptat jaksi specialistů. A já se taky obávám, že to je jenom příprava na to plošné vakcinování, o kterém mluvil už Bill Gates, že by se měl celý svět nechat vakcinovat. A takže já se vůči tomu tvářím docela skepticky, mně se to nelíbí. Já totiž nemám rád, když mi někdo něco nařizuje. No, jako takhle, já nechci se dostat tady do vakcinační a nevakcinační debaty, ale uvědomme si, že proti spoustě nemocím jsme očkovaní všichni, tetanus, že jo, tyfus, tyhle ty věci. A kdyby tomu tak nebylo, tak bychom tady prostě ty choroby typu tetanu a tyfu měli a ve velkém bychom na ně pořád umírali. Jo? A jiná věc teda je, a nechci o tom mluvit, protože sám na tohle se necítím, jiná věc je, zda vůbec je vakcína proti tady téhle potvoře možná, jestli tam nejsou jiné problémy, o kterých houby víme. Prostě jaro jasně ukázalo, co je třeba udělat, je třeba ten virus vyeliminovat. Ano, nemůže to být levné, že jo, taková věc není nikdy levná. A jenže uvědomme si, že ty hospodářské ztráty, které nás čekají při tady té
při tady tom životu zvírem, což je samozřejmě šílenství, při té zombie ekonomice, která je tady teď, budou, už teď jsou možná větší, než by byla prostě relativně krátká a razantní druhá karanténa a bude hůř, jo, a bude hůř. A prostě správný postup je lokálně nebo regionálně nebo státně vyeliminovat a pak počkat, až to vyeliminujou jiní. A prosím vás pěkně, když to zvládají země jihovýchodní Asie, tak to prostě buď zvládneme taky, a nebo jak jsem napsal několikrát na svůj Facebook a teď to zopakuju, nebo prostě budeme podřadní lidi tady vůči těm východoasiatům. Mě to osobně mrzí, jo, protože čistě mezi námi nepatřím k těm mužům, kterým se líbí východoasiatky. Ne, že by se mi nelíbily, ale není to prostě úplně můj šálek čaje. A tak si jako prostě říkám, že je to blbý, no, že nás tady ti šikmočkové prostě civilizačně překonali. Ale holt nejsou blbí a my jo. No, jo. Co s tím? Tak, jo. Máme další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Zdravím pana Kapala i pana Konvičku. Tady je Zdeněk Brno venkov. Poznávací znamení boxer. Aha. Já jsem před dvěma dní krásný tip, který se hodí na ČT24 a přesto, že mám takové mínění, tak jsme se celá rodina, tedy já s manželkou, dívali na tu předvolební debatu, o které mluvil pan Konvička. Tam to bylo tak, že prostě Česká televize se snažila úplně znemožnit tři strany. Ano, ČSSD a SPD. Bavilo se tam prostě o koronaviru, o tom, o všem možném, ale otázky, já nevím, jestli si to můžete pustit, já zpětně se to dá samozřejmě, tady tato debata, to byly vyloženě otázky na SPD, které se snažili Okamuru znemožnit a on chudák byl z toho trošku zaskočený, protože se to vůbec netýkalo té debaty, která tam probíhala prostě proti ANO. Tam všichni řvali jenom proti ANO. No, strašně to bylo. Čili bych chtěl pokárat pana Konvičku, kterého tedy uznávám, protože má dobré názory, ale ten názor, že potrestám SPD, že nepůjdu volit, je špatný. A teď protože jsem říkal Brno venkov, ano, tak v sousední vesnici, která se jmenuje Velatice, bydlí ten pan Grolich, který prostě tady sestavuje tu koalici proti ANO. Vyhrálo ANO v Jihomoravském kraji, Grolich byl druhý, ovšem on to sestavuje z ODS a se vším možným. Jaká tady byla propagačka v okolí, to jsem neviděl. Tady jezdili auta, které měly nalepený volím Grolicha. Grolich je jiný. A teď pozor. A místní faráři v těch kostelech, tady, kam chodí ty babičky ke spovědi na to kázání, tak samozřejmě pan farář se zmínil, koho mají volit. To znamená, babička přišla domů a říká, dědečku, pan farář říkal, že no máme volit KDČSL. A skutečně tady v těch dědinách vyhrálo s přehledem KDČSL. A ten dotaz jenom poslednou vlastně to byla připomínka moje, že tady se musí chodit k volbám. A na závěr vám řeknu zase takový vtip, malinký vtip, na televizi se člověk nedívá, protože tam lžou. Oni lžou, když ji mám vypnutou, tu televizi, tak lžou. A zkoušel jsem vytáhnout to i ze zásuvky 220 a stále lžou. Takže toho se nezbavím. Ano. Dobrý, díky. A ten vtip s těma boxerama můžete panu Konvičkovi potom vysvětlit později, jak si očichávají ty konečníky. To jsem o tom jsem mluvil především. Ano. Tak díky moc. Děkuji, zdravím vás, na shledanou. Tak, pane docente, chcete se k tomu... Těžko to nějak okomentovat. Možná tam byl zajímavý postřeh samozřejmě, ale
nebo ilustrace toho, že ten demblok se fakt neštítí ničeho, víc ty babičky, ale to dělali lidovci vždycky, bohužel, ale navíc ještě, že jim o tu volbě zjevně opravdu hodně šlo a že tady vidíme, jak ten politický kartel do toho prostě vrazil všechno, ale zase, věřme si a buďme optimisté, že až ten Grolík začne vyvádět podobné věci, jako vyvádí v Praze Hřib, tak snad to lidi v příštích volbách nějak napraví. Oni si totiž lidi neuvědomují, že v těch krajských a komunálních volbách, komunálních volby jsou hodně navštěvované, ale krajských volbách, že se jedná o mnohem větší peníze než na ministerstvech. Protože tam těch krajů je 14, když počítám i Prahu jako kraj, a tam se točí ohromné peníze, dvojnásobné, trojnásobné peníze než na ministerstvech. A právě proto se tam tihleti KDU, ČSL a Piráti a já nevím, všechny tyhleti strany tolika hnali. A lidi si to neuvědomovali, že se jim jedná o prachy, o veliký prachy. O nic jiného se nejedná. Na ty lidi oni kašlou a vždycky budou. Tak vemu další telefon. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapale a pan Konvička, no tak to nějak moc už se mi nelíbí. Za prvé, dneska vás, já chci jenom říct, že dneska vás otestuji, zítra to dostanete. Zase vás příště otestuji, zase to dostanete. Dostanete injekci, ta je zrovnou smrtelná, protože tam je právě koronavir a tam je čip, který vás takhle měří, tak když máte na radiátoru měření vodné, stočné a všecko, tak to takhle potom oni mají ještě tím, že si vás normálně odpojou a už to je. Já jim nevěřím a jsem volička SPD a vždycky budu volit a toto, co to je s tím koronavirem, tak to je všecko taky už převeli, hodně moc zveličené, protože já všecky známe potkávám, nikdy nikdo neubývá, stále je plno lidí a teďkom ještě ten lockskvit, chodí dva lidi vedle sebe, to je koncentrák. Tam v koncentráku byli lidi nemocní a spali všichni v jedné posteli a vůbec nikomu to nevadilo. Bylo tam 20, 30, 100 lidí a bylo to v pořádku. Tady je to horší, jak za koncentráku v Polsku. Tak toto se mi opravdu nelíbí. Co mi vy na to řeknete? Dobře, paní Jirenko, naschranou, poslouchejte v rádiu. No, já vám řeknu, že přesně za takové názory jsou rádi v Pirátské straně a v Demokratickém bloku. Takže veselé pokračujte a příštím premiérem bude Ivan Bartoš. A víc bych se k tomu nevyjadřoval. Tak další dotaz svému SMS-kou. Dobrý večer přeji. Otázka pro hosta. Víte o nějaké skupině lékařů, která publikuje skutečná fakta o léčbě COVID-19? Výtečný pořad. Děkuji, Vojta. Prosím vás, přiznám se, já mám přístup ze své profese prakticky k veškeré odborné literatuře, jako myšleno ke všem vědeckým časopisům v podstatě na světě. To má každý zaměstnanec Akademie věd u nás a je to hrozně fajn. Jo. Ale přiznám se, že nedělám to, že bych se hrabal v lékařských časopisech na téma covidu a klidně vám řeknu proč. Já prostě v práci se hrabu v časopisech na téma entomologie a ekologie a nemůžu prostě mít dvě šichty. A dělám to, co dělá každý vědec v tomhletom případě a sice ptám se těch lidí, kteří zase ve své profesi tyhle ty věci sledujou, protože musí, protože je to jejich job, že jo. A ty lidi známe, teda kdo sleduje trošku dění v té, řekněme, alternativě nebo tak, tak jsou to lidi jako Eva Svobodová, Miroslav Oborník, profesor Flegr a další a další. A prostě my vědci si musíme věřit, jo? Když já budu říkat Flegrovi něco o motýlech, tak on taky nepůjde jako do toho terénu spočítat ty motýly po mně, protože prostě ví, že to umím a že jako asi nekecám, protože bych riskoval svoji jaksi vědeckou a profesně odbornou pověst až nakonec živobytí. A tady opravdu je konsensus těchto lidí, nebyli moc vidět v médiích, museli se do nich proboxovat, ale jsou to lidi jako Hořejší, Konvalinka, tenhle ten Flegr a podobně. A podívejte se na jejich projekce, predikce, oni prostě vycházejí. Pokud nechcete tyhle specialisty, tak Ivan Hrbek, že jo, teď to byl zástupce velitele Národní domobrany v letech 15-16 a předtím snad, teď možná mě opraví někdo, předtím byl snad vojenský matematik, vojenský epidemiolog. Jo? To zná přesně v tomhle tom, dělal to, co dneska Primula, jenže už je prostě v penzi. Jo? A
Tyhle cti, takže odborné literatury je spousta, nesleduju osobně, sleduju jaksi prostřednictvím lidí, kteří ho sledujou a kterým věřím, ale co se týká toho dotazu, jako kde to je, co to je, je třeba si uvědomit jednu věc, je to všechno strašně nové. Jako ve smyslu, od těch studií vychází spousta, jo, a kazuistik a prostě lékařské časopisy, ty vědecké jsou toho plné, ale stejně ještě nejsme u konce. Jo? Normální vědecká studie vzniká 2-3 roky. Teď to, co se děje, tak tomu se říká fast track, jo? Rychle prostě. Publikuje se to rychle, protože je to aktuální záležitost. Má to přednost, abych tak řekl. Ale nějaký šum, nějaké nejasnosti a tak dál pořád trvají a budou ještě nějakou dobu trvat, protože je to stejné jako s povodní. Jo? Když máte povodeň, tak taky nemáte čas psát podrobné zápisy, co jste tam s těmi pytlí s pískem udělali a jestli fungovaly nebo ne, prostě plníte ty pytle s pískem a doufáte, že to fungovat bude, a až potom s odstupem nějakého času můžete tu situaci zhodnotit, že jo. Takže tohle se nám tady děje. Myslím v té vědě virologické momentálně. A to je právě taky to šílené nebezpečí, které si málo připouštíme. Mluví se o těch dlouhodobých následcích, o jejich procentu, o poškozeních srdce, cévního systému, jo, ztrátách hybnosti a tak, které, a jenže teď jsou to v nejlepším nebo nejhorším případě následky trvající půl roku. Jo. Nikdo neví, jestli se to za půl roku zlepší nebo zhorší. To prostě ještě nikdo vědět nemůže. A proto je třeba být maximálně opatrný. A zase oni ti Číňani, Vietnamci, Tajci opravdu nejsou na hlavu padlí. A zvolili cestu maximální eliminace té věci právě proto, že nevědí. Jo, budou ti lidi dýchaviční a budou mít sníženou kapacitu plic do smrti, anebo se to za 2 roky zlepší. To prostě bohužel nemůže nikdo vědět. Nikdo ano, to se neví. Tak jdeme na další dotaz. Dobrý večer všem, Milan Stěrlicka. Pane Konvičko, máte pravdu, že SPD je trošku populistické, ale věřte, že raději přijmu tohle, než abych přijímal migranty, kteří tady udělají hotový Detroit, kde je obrovská kriminalita, nezaměstnanost a drogové gengy. Prosím, podpořte SPD, jinak následujeme Detroit a Švédsko a budeme toho potom hodně litovat. Tohle budeme prosím vás řešit až před velkými volbami, ale máte naprostou pravdu v tom, že je třeba ty vlastenecké strany podporovat. A to já, všimněte si, nic extra zlého jsem proti ním neřekl. A jak jste zmínil to slovo populismus, to prosím vás pěkně, vlastně ne, jako rozumná míra populismu pro Boha nevadí, protože populismus je to, co lidi chtějí, že jo, jako naopak, když strana je nepopulistická, je třeba elitářská nebo nějak, já nevím jaká, prostě tak to je špatně, jo. Ale současně jsou situace, když by politik měl být státnický, jestli mi jakoby rozumíte. Jo? A třeba i za cenu nějaké ztráty. Prostě politik by neměl nikdy říkat věci, které jaksi ublíží situaci. Jo? Což dělá ve velkém stylu Demokratický blok, ve velkém stylu leckdo, ale je jasné, že proti tomu Okamurovi tam byl útok, že to bylo nechutné, jo? Všechny tyhle věci, ale občas by politik prostě i ten nejpopulističtější měl by se zachovat zodpovědně. Příklad je Winston Churchill, že jo. Takových je mnoho, ale to je ten nejznámější příklad. On byl 10 let v politickém ústraní nebo kolik, byl prostě úplně odstaven, protože říkal nepříjemné věci, ale trval si na nich. A trval si na nich tak, že když potom šla situace, když potom bylo zlé, že jo, opravdu zlé, tak ho i ti jeho političtí nepřátelé, a ti, kteří ho 10 let zesměšňovali a ponižovali a prostě a tak dál, tak byli rádi, že ho mají. Takhle asi. Tak další tady ani ne dotaz, jako spíš připomínka. Mám velkou obavu, že se za rok SPD s velkými problémy dostane stěží ke 12%. Zdraví Radek Zimčík z Valmezu. Já jenom k tomu, než dám prostor panu docentovi, tak Radkovi Zimčíkovi, bych chtěl říct, že to záleží na nás, na voličích. Oni sami si ty procenta nezvednou, ale pro mě osobně, kdyby SPD v příštích parlamentních volbách dosáhlo na 15,
10%, 16%, tak by to bylo skvělý úspěch. Protože SPD nikdy v rámci toho, co se proti ním vede za kampaň dlouholetou a stále tvrdší a ze stále více míst, i z vlasteneckých míst, tak nikdy nebude stranou, jako bylo hnutí ANO, nebo hnutím, aby získalo 30-35%. Já jsem přesvědčen, že kdyby získalo SPD v příštích volbách 15%, byl by to fantastický úspěch a bylo by to tolik mandátů, že by se s ním muselo velmi, ale velmi počítat při sestavování různých koalic. Tak, pane docente, co vy na to? Nemám komentář, je to přesně tak. Jo? A já doufám, že to bude dobrý. Jo? Já dobrý taky. V tom smyslu. Trošku jsem zároveň, přiznejme si, trošku nešťastný z toho, že SPD půjde o to více nahoru, oč bude situace u nás a v Evropě horší. Že jo? Ano, ano, a, ano. Takže přiznejme si mezi námi teď a neberme to nějak osobně nebo tak. Já bych byl nejradší, kdyby tady nemuselo být vůbec žádné SPD, vůbec žádné AFD, vůbec žádné Salvini, vůbec žádná Marine Le Pen, protože by prostě byla pohoda a ty problémy by tady neexistovaly. Jo? Pan Okamura by prostě vozil turisty, Konvička by zkoumal motejle, Peťa Hampl by někde učil sociologii a žili bychom si v klidné společnosti s nudnou pravolevou politikou. Hmm. Jenže bohužel v takové společnosti si nežijem a proto musí ty Le Penové a ti Okamuři a ti Salviniové existovat. Jo. Tak další poznámka jenom. Je vidět, že roušky zabrali, čísla rostou. Teď by mohl Primula přidat nošení brýlí, píše Ivana, protože se tvrdí, že i očima se prý ten covid, ten virus, dostane do těla. No co dodat, jo? Nezabrali, protože uvědomme si, že teď se děje, teď sklízíme situaci před 14 dny, 3 týdny. Ano, přesně tak. Oni prostě nejsou samospásné, jo? To prostě je jenom taková, sklízíme situaci před 2-3 týdny a já si myslím, že Primula by měl, a to je prostě na tom trvám, je mi jasné, jak to je těžké, jak by vyvolal odpor v populaci. Ale prostě tady pomůže jenom zavření a karanténa na několik týdnů. Nemusí se nám to líbit, můžeme proti tomu protestovat, ale tak to prostě je. A pomohlo to na jaře, tak proč hledat nějaké tady cesty, jak udržet ekonomiku v chodu a tyhle ty věci? Ona se stejně zavírá. Jo? Pane redaktore, tohle je zpráva, kterou mám od svých, řekněme, hospodářských poradců. Momentálně je situace víceméně taková, že pohostinství a tyhle věci se zdrchaly během léta. Logicky, léto bylo fajn, jo. Ale co se vůbec nezdrchalo, je průmysl. Ten prostě, ten škobrtá a ano. Je to, má to své logické důvody, které všichni chápeme. Lidi neutrácejí. Respektive utrácejí, ale za věci, které pokladají za nezbytné. A i když je tady riziko, že budou padat úspory, a to teda budou, bohužel, jo, prostě o úspory přijdeme, tak je pořád lepší mít znehodnocené úspory než žádné, když třeba přijdete o práci nebo něco takového. Jo? Takže představa, že prostě že lze žít s virem a rozhýbat ekonomiku a nějakýma rouškama to flikovat, ta prostě nefunguje. Kdyby to fungovalo, tak by to tak udělali Číňani. Znovu. Čínská ekonomika jde na plné obrátky, čínská ekonomika roste, Čína vyrábí pro celý svět, Čína dělá i mezinárodní biznis, ono to nakonec jde za pomocí opatrnosti testů a karantén, nebo je to největší exportér světa, že jo? Takže aby nedělala mezinárodní biznis. A my to tady nějak šmidláme a myslíme si, že to pochčíme a že se stane zázrak, nebo co? Nestane. Lockdown prostě bude. A bude tím horší, čím bude později. A mně osobně, nebo prostě karanténa a celostátní, a mně osobně nejvíce mrzí, to je takový, teď si dovolím osobní povzdech, že si ho užijeme někdy v tom listopadu, chápete, depresivní počasí, krátké dny, žádné vycházky v parku, nebo nějaké, jo, ale bude to stát za houby, žádné sezení na verandách, že to prostě bude humus. A navíc jo? Do toho chřipkové. A bude to humus, proti tomu květnu nebo dubnu, když se prostě příroda probouzela, v lese bylo dobře, že jo, nebo na chatě, tak tohle bude humus. A
Mělo se to stát prostě v září, měli jsme se toho zbavit, a jako ještě při posledních slunných dnech, a teď mít zaligrované hranice a být v pohodě. Ale hold, tady se někdo, vím proč, ale bál se prostě voleb, bál se odporu lidu, bál se podrazu ze strany všech možných a nemožných aktivit, no tak to prostě budeme mít v listopadu. Hmm. A nebude to nic příjemného, ale hold to přežijem. Jinak už tady paní, při té první vlně jsem tady měl paní doktorku Pekovou, která tady varovala a prosila lidi v tom pořadu, aby si letos odpustili dovolenou. A to bylo ještě v době, kdy se jezdilo na lyže. Takže ano, aby se ano, nejezdilo... Ano, a teď si vzpomeňte, že já jsem si ju teda odpustil, nebo neodpustil, já jsem měl krásné léto v české přírodě, ale a s českými přáteli, ale zase jsme u toho. Ten Babiš byl na Krétě. Hmm. Jo? A to je naprosto nestátnické, nezodpovědné, imbecilní chování. Jasně, že jeden Babiš to nevytrhne, jo? Ale státník byl vždycky taky trošku od toho, aby šel vzorem, aspoň trošičku. Jo? A jasně, že všichni máme naše lidské malosti a slabosti a nikdo nejsme anděl. Jo? Ale takhle jednoznačně jako takovej signál prostě. Jo? Já na to Peková, já nevím kdo, tady varují a já jedu prostě si na Krétu a fotím se odtamtuda a dávám to na Facebook. No, byla takhle. Mi nevadí, že je premiérem, jako je to lepší, než kdyby to byl Fiala, ale za tohle by fakt zasloužil flusa do ksichtu. Jo? Protože prostě tohle státník nedělá v době, když chcou po zbytku národa, aby se nějakým způsobem ano, ani neuskromnil, ale prostě choval opatrněji. Jo? Takže škoda, no, prostě tohle nám vládne. Já jsem, pane docente, úplně na závěr četl takový mail, by tam někdo poslal, právě s fotkou, jak byl na té Krétě pan premiér, a pod tím bylo napsáno: pan premiér si s národem vytřel prdel. No, jasně, ale ne proto, že my nemohli a on mohl, ale právě to se prostě nedělá. No. To je jako když kapitán lodi půjde první do člunu, nebo jako kdyby státník utekl z bojující země, nebo tak. Jo. To se prostě nedělá. A tohle nám vládne a tohle je, obávám se, ale symptom celé západní civilizace. Že já jsem vlastně, už přetahujem, já se přiznám, že jsem původně chtěl být zlejší, než jsem byl, jo, a že jsem možná i chtěl říct, že kašlu na aktivismus. Měl jsem fakt takové divné nálady dneska, jo, ale nakonec jsem si to rozmyslel. To je dobře. Ale tady bych fakt jako poznamenal, že jsme civilizace a kultura rozmáchaných fracků. Ano. Protože ano. Co se to po nás pro Boha chtělo? Aby jsme strávili dovolenou na chatách, aby jsme občas seděli víc doma a aby jsme, když už jdeme na diskotéku nebo já nevím kam, tak aby jsme se tam neocicmávali s každým. Jo? A nepili z jednoho brčka a podobné, prostě kokotiny nedělali. Aby jsme to museli dělat. Jo? Tak teď si vezmeme, jak by se tahle ta civilizace chovala, a stát a národ, nejenom český, o to nechci nadávat jenom na Čechy, ale Brity, Francouze, Španěle, já nevím koho, ale jak bychom se asi chovali, kdyby, nedej bože, přišla válka, bombardování a potřeba zatemnění a života v krytech a podobně. Ano, ano. Jo? Taky si to neumím představit. Tohle neumím. Se s náma stalo za posledních 70 let. Jo? A je to prostě velice, velice smutné a měli bychom mít fakt jakoby do sebe, protože, a tady zase ocituju Flegra, tohle je velmi nepříjemná choroba nebo velmi nepříjemná situace, ale mohlo to být stokrát horší. Jo, všichni si dovedeme představit fakt jako nějakou fakt hnusnou nemoc nebo něco takového, lepru, jo, něco prostě, jo. A taky bychom se chovali takhle imbecilně, jo. Berme to jako varování, které jsme v prvním kole, nebo takhle, momentálně jsme neobstáli dobře, ale pojďme do sebe, pořád je tu ta možnost, protože kdyby bylo něco prostě fakt zlýho, jako fakt zlýho, válka, nevím s kým, s Tureckem, jo, tak neprokázali jsme se příliš jako bojovníci nebo tak. Jo. Bohužel ne. Je to tak. Pane docente, závěrečná slova. Díky za pořad, díky, že jste si na nás udělal čas. Já se zase za nějaký čas ozvu, domluvíme se zase na takovýmhle pěkným pořadu.
A můžeme se určitě, jenom... Jo, já jsem si to tak nějak v průběhu rozmyslel, pane redaktore. Měl jsem opravdu, a to teď přiznávám jakoby divákům naprosto lidsky, a to je tím podzimem. Krátí se nám ty dny, jo, všichni to známe a prostě působí to na všechny, co si budeme povídat. Tak já mám tolik práce, že nemám čas to, ale samozřejmě taky cítím, že to léto, jaro je daleko hezčí než ten podzim. Já ho nemám rád, podzim. No, tak doufejme. Takhle, doufejme, ještě podzim jak tak, když je hezký. Já nesnáším zimu. Já mám deprese přes zimu, já nesnáším zimu. Doufejme, že ten příští podzim bude veselejší. Doufám takhle, taky. Řekl, tak, ano. Jo, takže díky vlastně. Moc. Ať se vám vaše práce daří a ve škole, ať se vám daří, ať se vám vyhýbá koronáč a všechno dobrý, pane docente. Dobrou díky noc. Raskle, dobrou noc. Tak vážení přátelé, já se s vámi taky ze studia Beta loučím a teď předám vysílání, napustíme si písničku na závěr, jako vždycky, a během písničky předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Zítra je sobota, zítra se neuslyšíme, uslyšíme se až v neděli při pravidelných pořadech Studia Beta a Svobodného rádia.